Kristus přidal pokory, náš Pán milostivý, Otce svého, Syn milý, a jednorozený, rodíš mého člověka, radšil by ti chudý, a byl na tomto světě velmi ponížený. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Svatého Ducha, ať je s vámi ze všech. Držíme, než slyšíme Boží slovo a budeme slavit Eucharistii, litujme svých hříchů. Smiluj se nad námi, Pane. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství. A dej nám svou spásu. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kriste eleison. Kriste Bože, ty miluješ nevinnost a znovu ji dáváš těm, kdo se k tobě kajícně navracejí. Obrať k sobě naše srdce a dej nám novou sílu Ducha Svatého, ať jsme pevní ve víře a horliví v konání dobra. Prosíme o to skrze tvého Syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Amen. Čtení z knihy proroka Jeremiáše. Toto praví Hospodin: prokletý člověk, který spoléhá na člověka, kdo za svou oporu pokládá smrtelníka, svým srdcem odstupuje od Hospodina. Je jako jalovec na pustině, nic dobrého se mu neukáže. Svůj domov má v suchopádné poušti, v solném kraji, kde nelze bydlet. Požehnaný člověk, který doufá Hospodina, jehož oporou je Hospodin, je jako strom, který je zasazen u vod, který své kořeny vyhání v potoku. Když přijde vedro, nestrachuje se, jeho listí zůstává zelené. Ani v suchém roku nemá starosti, nepřestává nést ovoce. Záludné je srdce víc než vše jiné. Stěží polepšitelné, kdo je pozná. Já, Hospodin, zpytuji srdce a zkouším lebí, abych dal každému podle jeho chování, podle ovoce jeho skutků. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Přinesu ti, Hospodine, obědíku. Čím se odplatím Hospodinu za všechno, co mi prokázal? Přinesu ti, Hospodine, obědíku. A budu vzývat jméno Hospodinovo. Přinesu ti, Hospodine, obědíku. Splním své sliby Hospodinu před veškerým jeho lidem. Přinesu ti, Hospodine, obědíku. Drahocená je v Hospodinových očích,
smrt jeho zbožných. Přinesu ti, Hospodine, obětníku. Chudé kříži pastýřské, se s Pány šarlatu a kmentu a každý den pořádal skvělou hostinu. U jeho dveří léhal jeden žebrák, jmenoval se Lazar, plný vředů a rád by utišil hlad aspoň z toho, co padalo z boháčova stolu. A ještě k tomu přicházeli psi a lízali mu vředy. Žebrák umřel a anděle ho odnesli do Abrahamova náručí. Pak umřel i boháč a byl pohřben. V pekle v mukách zdvihl oči a viděl z dálky Abraháma a v jeho náručí Lazara. A zvolal: Oče Abraháme, slituj se nade mnou a pošli Lazara, ať omočí aspoň kousek prstu ve vodě a oblaží mi jazyk, protože zakouší muka v tomto plamenu. Abraham však odpověděl: Synu, uvědom si, že ty ses měl dobře už zažívat. Lazar naproti tomu špatně. A nyní se on tu raduje a ty zakoušíš muka. A k tomu ke všemu zeje mezi námi a vámi veliká propast, takže nikdo nemůže přejít odtud k vám, i kdyby chtěl, ani se dostat od vás k nám. Boháč řekl: Prosím tě tedy, oče, pošli ho do mého otcovského domu. Mám totiž 5 bratrů, ať je varuje, aby se také oni nedostali do tohoto místa muk. Abraham odpověděl: Mají Mojžíše a proroky, ať je uposlechnou. On však odporoval: Ne, oče Abraháme, ale když k ním někdo přijde z mrtvých, pak se obrátí. Odpověděl: Jestliže neposlouchají Mojžíše a proroky, nedají se přesvědčit, ani kdyby někdo stal z mrtvých. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. To dnešní Boží slovo nám připomíná, že náš život tady na zemi nemá své završení, nemá své naplnění, ale že smysl toho života, který žijeme tady, je ve věčnosti. Jakmile přestoupíme přes tu bránu smrti, tam se nám otevře nový život. A tam se taky ukáže smysl toho, co jsme tady dělali, protože my někdy nevidíme smysl toho, co děláme. Člověk se trápí, namáhá se, snaží se o něco a nakonec to dopadne špatně přes všechnu tu snahu. Řekneme si, kde pak je ta spravedlnost, že někdo dělá dobře a vrátí se mu to zle, ve špatném. A zase někdo jiný si tady užívá, jo, dělá intriky, dělá špatné věci, ale nic není potrestán a spíš naopak se mu vede. Jaká je v tom spravedlnost?
to bychom viděli, až když se podíváme přes to okýnko věčnosti. Zjistíme, není to tak. To všechno, co se nám zdá, je jenom takový optický klam. Jsem předevčírem nakreslil takový obrázek, no, takhle za papír, takového panáčka, a když se to správně natočí, když se na to podíváte kamerou, tak ono to vypadá, jako by ten panáček takhle stál na tom papíru, jo, a jako by tady normálně tak to stojí na tom. A ve skutečnosti on je jenom takhle vystřížený z toho papíru a je na tom papíru. Optický klam. Jo. Si na to podíváte z toho správného úhlu, tak vidíte něco jiného, než to ve skutečnosti. A to takto to vypadá někdy i s tím naším životem. My se díváme jenom z jednoho pohledu a nevidíme tu skutečnost. Nám to připadá, že spravedlnost tady není. Kde pak je ten Bůh, když není žádná spravedlnost? Kdybychom se ale podívali z toho jiného úhlu, jiného pohledu, zjistíme, že všechno nakonec bude odměněno, všechno dobré bude odměněno, všechno zlé bude potrestáno. Tedy spravedlnost tady je. Bůh je spravedlivý. Jedna z těch hlavních pravd o Bohu říká, že Bůh je spravedlivý soudce. Dobré odměňuje a zlé trestá. A dneska slyšíme bohatý člověk, který si užíval hostiny a tak dále. To není špatné, když někdo se může najíst. Jo? Problém je v tom, když nevidí potřebu toho druhého. Tedy může být člověk bohatý a přesto není lakomý. Jo? Není lakomý na to, co má, ale z toho, co má, je schopen se podělit. A tady ta lakota vlastně způsobila, že ten člověk nakonec byl potrestán v pekle. Zatímco ten Lazar, ten chudý, který tam ten žebrák, který vždycky prosil, aby mu dali jenom to, co spadne, ty drobky, co spadnou na zem, žrali to tam psi. Ne, ne, my máme naše psi rádi. No. Dneska to taky vypadá někdy, že lidé mají radši psi a kočky. No. Ochráncové přírody budou ochraňovat i plže a slimáky a nevím, co ještě. No. To se nesmí ani zabít, protože to se musí chránit všechno. A lidi nemá kdo chránit. No to je absurdita. No. Tedy to je tady. No. Padalo to těm psům. Tady se říká, že a rád by utišil hlad aspoň z toho, co padalo z boháčova stolu. Ale nikdo mu to nedal. Psi to žrali. Nakonec ale ten člověk byl vzat do nebe. Bůh se tam nespomíná, vzpomíná se tam Abraham, tedy praotec celého toho národa. Takže my jsme, myslím, že by to bylo teď neděli, jak jsme tam měli tu oběť Abrahamu, jak Pán Bůh po něm žádal, aby obětoval toho svého syna. Tedy Abraham to byl ten praotec toho národa, protože Pán Bůh mu slíbil, že z tebe bude pocházet veliký národ. Takže to byl ten národ, ke kterému Ježíš mluví, tedy celý ten izraelský národ, to jsou synové Abraháma. Tak proto tam se říká, že ten žebrák odnesli ho do Abrahamova náručí. Znamená to, že Abraham ten už je v nebi a že tam do nebe byl taky přinesen nebo poslán vlastně ten Lazar. Ten, který tady žil v chudobě, tak tam žil bohatství. Ten, který tady si užíval bohatství, tak tam zůstal v bídě, v tom pekle. Ale hlavně tady ještě taková skutečnost, že tam už nemůže nastat změna. To už je jedno definitivně rozhodnuto. Nemůže ten, kdo je v nebi, no, tady se říká, ten přece on chtěl, že ať ten přijde a ať si jenom namočí prst do vody a jenom na špičku jazyka, aby mu přines jenom kapičku vody, že on se tady hrozně trápí v tom plamenu. A nespomíná si na to, že tento člověk tam ležel u toho stolu a taky chtěl jenom drobky. No. A teď by mu stačila jedna kapička vody, jenom se trošku osvěžit. No, ale už je pozdě. Už je pozdě. Tedy dostalo se mu to, co on rozdával. A už tento týden to už hodněkrát se tady vzpomínalo, že dostane se nám to, co rozdáváme. Nesuďte, nebudete souzeni. Neposuzujte. Neodsuzujte. Nešiťte. Jo? Dávejte dobrou míru. Rozdávejte.
a stejně se dostane vám. Odpouštějte a bude vám odpuštěno. Nebo nedávejte, jako vám tomu chudákovi, a nebude vám dáno. Nedostane se vám. Tady vidíme, že ta spravedlnost přece jenom nastane. To, co si ten člověk zasloužil, to se mu dostane. A když říká, požadavek víceméně absurdní, ale říká, no, že ještě mám 5 bratrů, kteří žijí úplně stejně tak. Jsou z bohaté rodiny, tak jak jsem si užíval já, tak si užívají mý bratři. Nemohl by ten Lazar, který už je mrtvý a který je v nebi, nemohl by se jim ukázat aspoň na 5 minut, no, že by stal z mrtvých, že by jim došel říct to varování, no, že podívejte, abyste nedopadli jako ten váš bratr. A říká mu na to ten Abraham. Vždyť přece mají Bibli. On neříká Bibli, on tam říká, mají přece Mojžíše a proroky, no, ale Mojžíš a proroci, to jsou už ty spisy, které jsou ve starém zákoně, no, první kniha Mojžíšova, druhá kniha Mojžíšova až pátá, no, pak jsou tam proroci, mají Mojžíše a proroky, tedy mají knihu Bibli. Tam se to dočtou. Ale když oni to nečtou, když oni to neposlouchají, a kdyby to jim přečetli, tak stejně do toho nebudou žít. Kdyby někdo stal z mrtvých, toho poslechnou. A on se na to řekl. Depak. I kdyby někdo stal z mrtvých, stejně ho neposlechnou. A měl pravdu nebo ne? Ježíš stal z mrtvých a poslechli ho všichni? Depak. Vůbec nepomůže, že stanou. Nevěří Bibli, nevěří ani, že Ježíš stal z mrtvých. No? Tak co? On říká, není pravda. Kdo se nenechá přesvědčit? Takto. Jestliže neposlouchají Mojžíše a proroky, tedy neposlouchají Bibli, co tam je napsáno, nedají se přesvědčit, ani kdyby někdo stal z mrtvých a měl pravdu. I když Ježíš stal z mrtvých, kdo nechce, pořád nevěří. Když přijde už na to místo, kde už je pozdě, jako ten bohář, už se snaží zbytečně. Už je pozdě. A nemůže se vymlouvat, že on o tom nevěděl. Vždyť tady je to jasně řečeno, to poselství se nám dostává. To není nám utajeno. To nemůže nikdo říct, ale vždyť já jsem nevěděl, že to tak má. Ale věděl. Věděl. To je jenom výmluva. A Pánu Bohu nikdo přes rozum nemůže ho doběhnout. Tedy nemůže Pán Boh nějak obelhat. Pán Bůh to ví, on vidí do naší mysle. On ví přesně, co si myslíme. No. On ví, že my jsme to věděli. A když někdo by to nevěděl, skutečně může se tak stát takový člověk, že... Ale on skutečně nevěděl, co má dělat. Někdo vyrůstá, hned v rodině ho vedou ke špatnosti. No, třeba jsou takové rodiny, no. Že hned ho vedou, no, jsem znal takové, že už je učili krás, že byli malé děti, no, že posílali cikání. Tam, tobě se nic nestane, jo. Prolez okýnkem, jo, tam ho ještě zkoušili, jo. Tak co takové dítě, 3 roky nebo 5 let má, no tak čemu se učí od mala, že jo? Kdo je na vině? To dítě bude od Pána Boha odsouzeno na to pekla? No asi ne, přece někdo ho měl vychovávat, on co pak ono za to může? A my zase nemůžeme odsoudit ani ty rodiče, protože kdo ví, jak je, kdo vychoval zase, jo? Nikdy nevíme, Pán Bůh, ale to ví. No, kdo udělá chybu, tak ten odsoudí toho, kdo udělá chybu. Ne, toho, kdo to nezaslouží. No? A my někdy soudíme špatně, protože my si myslíme, ten má chybu. Ten, v tom je chyba, nebo tam je chyba. Nemusíme, my nevíme vůbec, kde vyrůstá. Často vyrůstá v dětském domově, já nevím, kde všude. A jaká tam je výchova, k čemu. No, taky, kdo si to uchytí a kdo více si toho uchvatne, tak ten má. No, tak to je vychován. Takže Pán Bůh ale každého soudí ne podle toho, jak to je vidět na pohled, ale on vidí do duše. Spravedlivě. To znamená, co si nezaslouží, tomu nedá. Co si zaslouží, tak tomu dá. Tedy někdy, ale my to soudíme špatně. No? Řekne, ten ty si zasloužil, ale ve skutečnosti není to tak. Není to tak. Nechme to na Pánu Bohu. Ten je spravedlivý soudce, který dobré odměně, zlé trestá. My ale nejsme spravedliví soudci a proto radši to nechme na něho. A když máme soudit někoho my, buďme vždycky milosrdní. To se vždycky oplácí. Vždycky se to vyplatí. Protože když my budeme milosrdní, bude Pán Bůh k nám milosrdní. To už nám mnohokrát sliboval. Proto, když my máme o někom něco, věřte, nějaký výrok zlý, zakousneme si do jazyka.
Jo? A neřekněme to. Oplatí se nám to. Amen. Dejte se zvíkám. Prosím Pána o milosti potřebné k naší vnitřní obnově. Za církev, aby na cestě k budoucí slávě počítal s obětmi. Prosím, vyslyš nás. Za ty, kdo řídí běh dějin světa i národa, aby si byli vědomi, že jejich moc byla svěřena k službě a duchu ostatních. Prosím, vyslyš nás. Pomoz, ať svými prosbami připravujeme obrácení těch, kdo jsou odpáleni hříchem a nevěrou. Prosím, vyslyš nás. Buď milosrdný k našim zemřelým a dej, ať se všichni setkáme ve věčném domově, tebe v nebi. Prosím, vyslyš nás. Dej, Pane, ať je nám pustní doba, dobou vnitřní proměny a nové vůle následovat tě, nebo ty žiješ a králuješ na věky věků. Amen. Na poušti byl pokořen a od svých je poznán. Pohážen a opuštěn a v ruce vyšina. Snažení, jako účast na Kristově oběti. A dej, aby se naše 40-denní cvičení v kázni projevilo vnitřním obrácením. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Amen. Pán s vámi. Vzdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné. Otče svatý, všemohoucí, věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky. Abychom tě chválili za všechno, co nám dáváš. A především za to, že nás skrze ukřižovaného Ježíše Krista učíš lásce, která nehledá sebe. Neboť jestliže se sami sebe zříkáme a z lásky se vydáváme druhým, podobáme se tobě. A proto ti děkujeme a ze všemi nebeskými zástupy hlásáme tvé veliké skutky a voláme. Svatý, svatý, svatý Pán, Bůh zástupu, nebe i země jsou plný tvé slávy. Hosana na výsostech, požehnaný, jenž přichází ve jménu Páně. Hosana na výsostech. Pravdě jsi svatý Boží,
jsi pramen všeho posvěcení. Proto prosíme, sešli rozu svého ducha také na tyto dary a posvědi. Ať se nám stanou tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on, když se vydával na smrt, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky, lámal, dával svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Večer vzal také kalich. Znovu ti vzdal díky, dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Vyznejme tajemství víry. Zachraň nás Ježíšem, osvobod nás svým vzkříšením. Ježíš Kriste, spasitele světa. Proto konáme, Otče, památku smrti a vzkříšení tvého syna. Obětujeme ti chléb života a kalich spásy. A vzdáváme díky za to, že smíme stát před tebou a můžeme ti sloužit. Pokoř ti prosíme, ať nás všechny, kdo máme účast na těle a krvi Kristově, shromáždí a sjednotí Duch Svatý. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě. Vedí k dokonalosti lásky. V jednotě s naším papežem Františkem, naším biskupem Františkem a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby tvé církvi konali službu. Pamatuj také na naše bratry a sestry zesnulé v naději ve vzkříšení a na všechny, kdo zemřeli v tvém slitování. Přijmi je do svého světla, ať vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi nade všemi. Dej nám věčný život ve společenství se svatou Panou a Bohorodičkou Marií, s tvými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa a tě s nimi chválíme a sami skrze tvého syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čestá sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věku. Amen. Podle Spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvažujeme se modlit. Otče náš, jen si na nebesí, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvobod nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu. Ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, ty řekl svým apoštolům: odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleďte na naše hříchy, ale na víru své církve
a podle své vůle ji naplňují pokojem a teď k jednotě. Neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Amen. Pokoj Páně zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje. Pokoj s Tělo Kristovo a krev Kristova. Amen. Tělo Kristovo a krev Kristova. Amen. Tělo Kristovo a krev Kristova. Amen. Tělo Kristovo a krev Kristova. Zůstává a trvale působí ovoce oběti, kterou jsme slavili. A ať ovlivňuje celý náš život skrze Krista našeho Pána. Amen. Dneska je čtvrtek. Takže zítra už tady mše svatá není, bude v Těnovicích 5 hodin. Pán s vámi. I s tebou. Požehnej vás všemohoucí Bůh,
Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte mě do Páně. Bohu díky. Jezu Kriste, Syni Tvej, ať Tobě stačíme, trpělivě s křížem svým, Tvou cestou kráčíme. Nebezvěčnou Božnost, kde sídlo svoje máš,